Mezi slovem milovat a zamilovat se, protože pokud jde jenom o pocit jako zamilování se, tak je to egoistická myšlenka, která pramení z toho, že člověk, když je zamilovaný, tak hledá člověka, který by naplňoval jeho potřeby. Jakmile miluješ, už nejsi v té vlastně fázi před tím, toho zamilovávání se, tak ti jde o to, aby ten druhý se měl co nej